čtvrtek na svahu. Dneska velmi pěkné ježdění. Napadl nám sníh. Tak co Tomáši, jak je to dneska bylo? A jo, dobré. A včera? Ještě lepší. Ty jo, a zítra? No co já vím. Nevíš, jak to bude zítra. No. Zůstal bys tu ještě třeba týden? No. Nebo dva? Možná jo. Radši učit, ne? No to ne. V žádném případě? No asi jo. Pojedeš příště? Třeba jo. Po příště? Jestli nebudu nemocný, no tak ano. Jo, a cítíš se dobře? A jo. Takže, díky za rozhovor. Nebo v rozhlase. Jako na horách je tu. Kolštejn z jiného úhlu pohledu. Širák. Takže sem jezdíme. Tady sem. Obří slalom a slalom. Slalom, který se jezdí na trati, která je nejkratší. Super obří slalom, závodník se snaží projet trať ze svahu v daném čase. Potom severské lyžování, běh na lyžích, skoky na lyžích, severská kombinace a telemarkové lyžování. Běh na lyžích je způsobem úpravy v zasněženém terénu, skoky na lyžích, v němž se závodník snaží co nejlepším.